V sobotu 26. ledna se uskutečnil ve Slavkově u Brna ve společenském centru Bonaparte tradiční rybářský věneček, který pořádal pobočný spolek Moravského rybářského svazu Slavkov u Brna. Co jste připravili pro dnešní večer? Pro dnešní večer je to tradiční rybářský věneček, to znamená, že vlastně celý večer hudba, tady nám bude hrát skupina Jama, budu tady poprvé, dostali jsme doporučení, myslím si, že zatím to vypadá i podle toho, co jsme se dívali na internet, tak by mohli být velmi dobří. A tady v té malé sále tam bude hrát cymbálka, takže máme pro oba dva ty sály, dá se říct, že program. A co chystají rybáři pro tento rok? Tento rok, no tak jak je mě trošku vody už nám přišlo, takže to, co jsme se nejvíc obávali, aby jsme museli znovu slovovávat a znovu teda připravovat nějaký ty katastrofické scénáře, což asi zatím se nám tak nejeví. A tím pádem všechno tradiční, to znamená zarybnění, aby potom vlastně mladí rybáři vyhodnocení zkoušky a první rybářské lístky, to jsou dospěláci, rybářské závody, Klučovici, to se uvidí podle toho, jestli se bude dělat rybičky, jestli se budou odbahňovat, anebo jestli teda se to napustí. Zatím to vypadá, že město dělá všechno pro to, aby se to bylo odbahňovat, aby se mohli stavit dřeň. Doufejme tedy, že se plány rybářům podaří naplnit a vše dobře dopadne, tak jako letošní věneček. Na něm nechyběla dobrá hudba a bohatá tombola, která nenabízela jen rybářské potřeby, ale i jiné zajímavé ceny. K dobré pohodě přispěla v restauraci cymbálová muzika Donava. O tanec a zábavu se pak podělila taneční skupina Jama, která zahrála skladby k moderním i klasickým tancům. Thank you.